Narodila se zhruba v roce 1972 v Kamerunu. A stejně jako ostatní upytlačené gorily má velmi pohnutý životní příběh, protože aby pytláci mohli získat byť jen jedno malé mládě, tak musí vybít celou tu tlupu. To znamená, ty rodinné skupiny čítají zhruba 5 až 15, občas 20 jedinců. A vlastně ti pytláci, aby mohli použít některé z těch mláďat, tak musí brát jenom ta opravdu nejmenší, rok až maximálně 2 roky stará. To znamená, všechno ostatní zvířata musí zabít. Ta naše skupina funguje podobně jako další chovné skupiny v evropském chovu, takzvaným přirozeným způsobem. To znamená, že jsou složeny tak jako v přírodě. Gamba je pevnou součástí té naší rodiny a vychází tady se všemi velmi dobře. Troufnu si říct, že je to povahově jednoznačně nejlepší zvíře v té skupině. Je oblíbená jak mezi chovateli, tak mezi těmi gorilami. Gamba byla březí, ale bohužel měla zdravotní problémy. Byl tam myom v pohlavních cestách a v podstatě mládě při porodu šlo obráceně, šlo nožičkami napřed, nepodařilo se ho vlastně porodit včas, ona ještě navíc přerušila pupečník, takže my jsme byli nuceni ji uspat a vlastně v tu chvíli už zachraňovat ji, protože to mládě již bylo mrtvé, takže Gambu se podařilo zachránit, rekonvalescence proběhla dobře. Třeba dnes pětiletého Nurua si vzala v podstatě za svého, pro Kijivu to bylo již čtvrté mládě v řadě, takže jak byla již zkušená a unavená matka, protože nikdy neměla delší pauzu mezi těmi mláďaty, tak vlastně v podstatě s radostí ho předala Gambě hned druhý den po porodu. Stejně tak se stará o ta mláďata, včetně toho posledního nejmladšího Ajabua, kterému jsou 2 roky, takže je to velmi, velmi úžasná gorila a řekl bych, že plnohodnotný a velmi, velmi dobrý člen té rodiny.